Němci vyvinuli pivo v prášku konečně. Dělá pěnu, obsahuje alkohol a má snížit uhlíkovou stopu. No uhlíkovou stopu určitě sníží, ale nevěřím tomu, že to bude pivo jako pivo. No. Nejstarší hokejistce 82 let. Tak. Teď je o to, jestli ještě ví, že je hokejistka. Mladíka na čundru vyhnal divočák do Koruny Borovice, o tamtud volal na 158. Tak tam měl aspoň dobrý signál. A když jsem byl u té umělé inteligence, tak tohle navrhla umělá inteligence papežovi jako dobrý oblečení. A udělala mu celou sadu módních návrhů, co by mohl nosit. V tomhle vypadá opravdu výborně. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.